Ahoj, já jsem Petr Freshman z Abra Flexibí. Ahoj, já jsem Honza Novotný z FG Forest. Vítáme vás na dalším dílu Cafe Mlynek TV a tentokrát si budeme povídat o projektu Turis a máme tady Martina Strbačku. Tak ahoj Martine, ahoj, ahoj. Možná na začátek, jestli bys nám mohl říct něco málo o sobě, jak je pozadí, co máš za sebou a jak začal vůbec projekt Turis. Tak já jsem vystudoval v Plzni fakultu aplikovaných výborně. Hnedka po studiích jsem začal pracovat v CZ-Niku svýho času jako Android vývojář a vlastně vedle mě tak se začal potom rodit projekt Turis a já jsem se stal jeho prvním členem. Prvním členem týmu, protože jsem měl zkušenosti s OpenVRT, občas jsem to nahrál na nějaký router doma a tak podobně, takže to mě trošku jako přeturčilo k tomu, abych se na tom podílel. A od té doby jsem u toho a někdy asi před půl rokem tak jsem vlastně postoupil do managementu toho týmu, dá se říct. A teď vlastně, co vás motivovalo k tomu vytvořit vlastní router, že jo? Dích tady je miliony, že jo? Právě proto. Já bych možná, bych to na začátek trochu vysvětlil. Ty routery jsou dva, nebo vlastně teda tři, ale ty první dva jsou si hodně podobný. A tohle to je router, který jsme rozdávali uživatelům za korunu na 3 roky v rámci projektu Turis. Tohle to je teďka náš nový router, který je možný předobjednat si skrze Indiegogo. A jmenuje se Turis Omnia. To je jenom tak, aby nenastalo nějaký zmatení potom. S tímhletím jsme začali zhruba před 2-3 lety. My jsme ho měli u nás ve firmě. Tak. A ten projekt Turis a s ním spojený tenhle ten modrý router jsme udělali z toho důvodu, že mu předcházelo projekt, který se jmenoval Katalog routerů, v rámci kterého jsme se snažili objednat právě ty běžný routery, kterých je hromada po e-shopech. A ověřit, jak jsou na tom, co se týče bezpečnosti částečně a hlavně podpory nějakých moderních technologií, jako IPv6, DNSSEC a tak podobně. Ono se ukázalo, že ten stav je docela tristní. Povětšinou ty routery nic moc neumí, krom IPv4 a natování. A to bezpečnostní hledisko je docela špatný. Já nevím, jestli jste si povšimli, ale zhruba před pár měsíci tak byly takové velké aféry ohledně tuším routerů, tuším Asus, že měli nějakou nepříjemnou chybu jako ve webovém rozhraní. Já mám ten dojem, že tam stačilo poslat nějakou hlavičku v požadavku, tu správnou, a ono to pustilo bez přihlášení do administrace. No. Tak. A určitě nejsou jediný. Dá se na tohleto téma najít hromadu různých blogů zajímavých a tak podobně. Někdy nejde dost dobře rozlišit, jestli to bylo vlastně jako nějaký diletantství programátora a tím vlastně nedopatřením vznikl nějaký backdoor, a nebo jestli to bylo na nějakou objednávku, protože pokud se vám na nějakém portu otevře Telnet a předtím musíte udělat nějaký speciální port knocking, tak to už jako chybou úplně nezavání. Takže vlastně nespokojenost se stavem těch routerů a druhá touha vědět po tom, co se vlastně děje na jako rozhraní domácí sítě internet, to nás vedlo k tomu, aby jsme spustili projekt Turis a v rámci něj jsme vlastně rozdali 2000 tady těchhletěch modrých krabiček, které spokojeně fungují už několik let a sbíráme z nich nějaká data a to nám dává nějaký přehled o tom, co se vlastně na těch sítích děje a tak dále. A mohl bys mě říct, protože my, když jsme si to objednávali nebo propůjčovali ten modrý Turis, tak jeden z těch důvodů bylo, že budeme poskytovat nějaká data a že naopak za to dostaneme nějakou, řekněme, větší bezpečnost v budoucnosti možná. Uh-huh. Zajímalo by mě, kromě teda zabezpečení toho routeru, už jsou nějaký praktický příklady toho, kdy to opravdu tu bezpečnost zvedlo? Reagujete nějakým způsobem na aktuální třeba nějaký problémy? Máte nějaké jako zkušenosti už s tím, že jste opravdu něco v tomhle směru dělali? Určitě. Vlastně jednou z takových funkcí, kterou se nejraději chlubíme, těchto routerů, je, že se zvládnou automaticky aktualizovat.
Takže třeba za poslední zhruba rok, tak si tak jako matně vzpomenu, že byly nějaké problémy s OpenSSL, potom s Bashem, a všechno umožňovalo nějakou eskalaci práv, no prostě to OpenSSL úplně ne, ale nezabíhejme do detailu. Tak vlastně potom, co jsme se dozvěděli o těchto těch problémech, tak jsme vydali aktualizaci. Té reakční doba byla asi 2 dny vlastně od toho, co nám byl ten problém znám, po to, kdy byly všechny routery aktualizovaný a vlastně znova imunní jako vůči těmhle těm chybám. Takže tohle bych řekl, že je jako jeden prvek, který významně přispívá k tomu, aby ty routery byly bezpečnější. Druhá část je, že ten software, který je v tom nahraný, je open source. Každý má možnost se podívat vlastně, co připravujeme, co se děje pod pokličkou. A taky díky tomu vlastně může člověku věřit, že tam nemáme žádný skrytý port knocking a podobně. Takže vlastně, když se tam nahraje to zařízení, když se nahraje ten software do toho zařízení, tak standardně je zaříznutá veškerá komunikace ze strany jako internetu dovnitř. Taky nutíme uživatele, aby si nastavili heslo. Bez toho ten router prostě nefunguje nebo nepřipojí k internetu. Takže to asi všechno, na co si teďka vzpomenu. Na nic nezapomněl. Vy tam vlastně ještě sbíráte i jednak tam máte nějaký honeypoty, mm-hmm. a jednak i nějakým způsobem monitorujete ten provoz. Takže z toho a sledujete, jaký útoky tam probíhají a na základě toho tam, mám ten dojem, jste zmiňovali nějaký jako adaptivní chování. Díky za upozornění. To už se dostáváme trochu jako k bodu, co vlastně všechno sledujeme a co z toho máme. Sledujeme toho docela dost. Samozřejmě nepřekračujeme smlouvu, kterou máme uzavřenou s uživateli. A sledujeme například, vlastně kdybych to měl brát jako úplně z těch nejtriviálnějších věcí, tak sledujeme například, víme, nebo občas jsou známí servery, které jsou takovým tím command and conquer centrem pro různé botnety. Takže když se na ně uživatel připojí, tak tohle nám jako okamžitě způsobí alert. Vlastně dozví se o tom CIRT tým, který toho uživatele kontaktuje a vlastně poradí mu s nějakou nápravou toho problému. Konkrétně lidí zapojených do botnetu, který se jmenuje Zeus, který je takový jako nejznámější, tak těch bylo několik. A jeden z nich byl takový hodně pikantní, že pán se připojil od svého kamaráda z Windowsího stroje na VPNku v Turisu a vlastně ten Windowsí stroj byl nakažený, takže takhle jsme vlastně pomohli i člověku, který nebyl do projektu přímo zapojený. A potom z těch dalších dat, co sbíráme, jsme schopni odhalit nějaký hromadný útoky, které se dějou na víc Turisů, tak tam jsme potom schopni tu adresu krátkodobě blokovat. Aby na ostatní už neútočila. Mimochodem tyhle ty adresy potom uveřejňujeme i v seznamu, který se jmenuje Greylist. To je vlastně jeden z těch nejhmatatelnějších výstupů pro lidi, kteří nejsou do projektu přímo zapojený. Uveřejňujeme seznam IP adres, který podle nás dělali něco, co není slušný a vlastně máte možnost si to nějak zakomponovat třeba do svých IP tables a blokovat tyhle ty útočníky taky. To skoro vypadá na to, že jako tam začínáte dělat něco takového, co dělá třeba Avast ve Viruslabech, že okolo toho jako asi, jako kolik to dělá vlastně lidí, to je docela náročná věc, ne? Tohle jako real-timeově zpravovat. Vlastně nějakou akci, jako, která navazuje na odhalení toho problému, tak to má na starosti CIRT. Vlastně my jim jenom jako pomůžeme vlastně dát jim data, které potřebují, ale to už potom jim na starost. Jinak Turist tým je ku podivu docela malej. Když bych to měl rozpočítat, tak jsou tam asi 3 hardwareáři. Tak abych to nesplet. 7 softwareářů a já. A abych nezapomněl ještě jedna kolegyně, teda, která dělá support. A, že 12 lidí. A teď ty závěry z toho jdou jakoby směrem od vás do toho CIRTu, anebo je to o tom, že i CIRT má nějaký rozhraní, ze kterého vy si něco stahujete a díky tomu děláte ty aktualizace na ty routery? Ta komunikace je zatím jednosměrná. CIRT má jenom údaje od nás. CIRT má, obecně oni mají, vlastně většina jejich nástrojů o tom, že z různých zdrojů dostávají hlášení o incidentech a oni vlastně tyhle ty hlášení dávají dohromady. A
pokud někde nastane, vlastně dostanou stejný incident z více zdrojů, tak, tak tomu se jako věnují nejvíc, nebo tam je největší pravděpodobnost, že se dělo něco skutečně špatného. Musím říct, že turist většinou jako je ten, kdo to potvrdí, ten výskyt toho špatného chování. Mm-hmm. A ještě možná docela zajímavý, naši posluchači třeba nevědějí, co to je honeypot a třeba jak to funguje u vás s tím SSHčkem. Docela zajímavá věc, mohl byste trošku osvětlit, jak to funguje. To je další věc, na kterou jsme celkem pyšný. My tam máme vlastně dvě verze, nebo takové dvě varianty honeypotu. Jinak teda možná úplně na začátek, tak honeypot je vlastně záměrně zpřístupněný stroj, který má za úkol chytnout útočníka a vlastně ho nasměrovat na stroj, který mě nespůsobí žádnou škodu, ale dozvím se víc o tom útočníkovi. A honeypoty máme teda dvojího druhu na Turisu. Tomu jednomu říkáme minipot, protože ten dělá jen to, že vlastně simuluje službu Telnet. A jeho úkolem je jenom vyzvědět od útočníka, jakou používá posloupnost men a hesel. A díky tomuhle tomu jsme byli schopni odhalit nějaký docela pěkný útoky, kdy jsme viděli, že vlastně ve stejný čas hromada útočníků používá stejný slovník na více turisech, takže dělá prostě v těch potom přehledech to dělá takový docela hezký spojení. Druhá varianta toho botnetu, honeypotu. Ty se prořek. Druhá varianta toho honeypotu je taková klasičtější. My tomu ale říkáme tomu honeypot as a service, protože ten honeypot neběží přímo na tom zařízení, ale běží u nás na serveru. A pokud se někdo snaží přihlásit na SSH na Turisu, tak je vlastně přesměrovaný na náš server. Děláme my vlastně na toho útočníka taky útočíme, děláme na něj man-in-the-middle útok, přesměrujeme ho k nám. A vlastně v našem centrálním honeypotu probíhá jako logování jeho aktivity a uživatel má potom možnost vidět to v našem turist portálu, co se u něj snažil útočník dělat. Takže tam i emulujete to prostředí, nebo tam je skutečně to prostředí, oni se tam přečte ETC pas SVD třeba typicky, nebo něco takového. Tak většinou dělají to, že z nějaké záhadné IP adresy, typicky někde v Ázii nebo v Rusku, se snaží stáhnout nějakou binárku nebo více binárek, které jsou zpravidla přeložený jak pro kde jakou architekturu a snaží se to prostě spustit jedno po druhém. Ku podivu ty útoky nebývají nějak sofistikovaný, spíš je to takovým jako brutální síle, prostě vyzkoušet všechno možné a možná z toho něco vypadne, pokud ne, tak rozhodně ty útočníci nemají při těchto těch jako plošných útocích nějak čas ani toho strávit tím nějak víc času, než je nutný. Mm-hmm. A teď ještě, když vlastně si říkal, že zpátky varujete ty uživatele na základě toho, co zjistíte z toho provozu vlastně na tom jejich routeru, tak když byla vlastně ta úvodní smlouva, kdy jste ty routery rozdávali za korunu, tak tam v té smlouvě že bylo, kdo si to kupuje. Ale ta druhá revize vlastně toho routeru, tam plánujete jako přímý prodej a jakoby v malou obchodu, když to tak řeknu, protože tam už najednou jakoby ta smlouva není, takže k tomu je potom nějaká registrace, to znamená, nekupuju si vlastně jenom ten hardware, ale kupuju si to s tím vlastně tu vaši službu a to znamená, se musím zaregistrovat a bude tam nějaký jako třeba fíčko roční k tomu, nebo tím, že koupím ten hardware, mám doživotní vlastně aktualizace už od vás zdarma, jak to bude probíhat? Takhle, prozatím nebylo vydané jako žádné rozhodnutí, že bychom nějak jako omezovali vlastně život nebo dobu, po kterou dodáváme aktualizace. Ty modré krabičky jsme rozdávali v rámci toho projektu, takže tam to bylo jasný. Omni si může koupit kdokoliv a vlastně neváže ho žádná smlouva s náma. Přestože my jsme rádi, pokud si uživatelé zachovají ten náš software v tom routeru, tak my je k tomu nemůžeme nutit. Pokud si Omni koupí, všechno je smažou a nainstalují tam svoji oblíbenou Linuxovou distribuci, nemáme nic proti tomu, nebo nemůžeme mít. Mm-hmm. Na druhou stranu, pokud budou chtít přispět do projektu Turis, který bude dál pokračovat, tak my budeme jedině rádi a bude to pro ně znamenat zachovat tam ten původní software, odkliknout nějakou licenci a vlastně přihlásit se do našeho portálu a souhlasit s tím, že nám bude posílat nějaký data a tak dále. A tam uvede vlastně ten zpětný kontakt, na základě kterého ho můžete potom varovat, že má lokální síť zabotnetovanou. Tak, v mandarinštině. Přesně tak.
Tak já teď nevím, jestli přejdem třeba k technických věcí. Jaká možná ještě po tom, v čem se liší ty, a pak bychom přešli na Kickstart. A... Jo, přesně, to jsem to chtěl. To je ta, tak co je nezajímavý. Tak co to je, jakým způsobem jste to navrhovali? To jste navrhovali desky, nebo co jste si koupili už existující ty vnitřnosti? Jak tohle to probíhalo, ten vývoj? Ten vývoj kompletně probíhá u nás. Není to snadná záležitost, ale prostě už nějak historicky jsme se rozhodli už s tou modrou krabicí jít tímhletím směrem. A máme na to tři kolegy, takže nějak s tím poměrně úspěšně bojujeme. Hardware je vyráběný, snažíme se to držet celé v Čechách. A samozřejmě občas musíme udělat nějaký ústupek. I co se týče toho prvního Turise, tak PCBčka byly vyráběny v Rakousku, ale zbytek kompletně v Čechách. Ještě samozřejmě jsou částky po většinu Asie. To se nedá jinak, že jo? To nedá. A to potom, když to vyvíjíte, tak tam je nějaký single chip, jako, nebo chip, tak tam je single... SoC, co to je single? System on chip. Jo, system on chip, no. A to má tam nějaký procesor a k tomu v podstatě všechny ty věci, jak opravdu navrhujete znova, není to nějaký jako komponenty hotový, Vlastně ten jako tady ten digitál je taková skládačka, že koupíš si ten SoC, ten SoC. On už má všechno skladané. A v něm je všechno důležitý. Vlastně když bys otevřel ten nejlevnější router, co koupíš, tak zjistíš, že to je jenom to SoC obalený nutnou bižuterií, kondenzátory, zdroj, odpory, hotovo. Prostě v tom SoC je třeba i Wi-Fi, což teda není náš případ. Ale ta touha těch výrobců, těchto čipů, jako združit co nejvíc funkcionality do jednoho čipu, je čím dál tím větší. Takže i v našem případě hromada, vlastně všechny sběrnice jsou prostě přímo v tom procesoru. Takže to opravdu navrhujete tak. Od začátku do konce. Takže to navrhnete, to jste teda v Rakousku vyrobili a poskládali jste to. Tam je normálně jako Linuxová distribuce. Je to naše verze OpenVRT. My tomu říkáme Turis OS, protože vlastně jsme udělali fork té distribuce hlavně z důvodu těch automatických aktualizací a taky z důvodu toho, že náš router je poněkud výkonnější než ta hromada krabiček v okolí. Takže zatímco OpenVRT se musí držet s těma hardwareovými požadavkama hodně při zemi, tak my tímhletím netrpíme, takže si můžeme dovolit to, že občas je ta binárka o něco větší nebo potřebuje trochu víc rámky a tak podobně. Říkal jsi, že jsou větší výkon, větší schopnosti toho, kolik, co to je třeba zvnitřně, abych to dokázal představit? Tak naprosto, ne. Když bychom vzali nějaký úplně nejlevnější router, tak tam zpravidla najdeme nějaký MIPSový procesor kolem 500 MHz, 32 MB rámky. Omnie má dual core ARM, 1,6 GHz, k tomu 1 GB ramky. Bylo možné si, nebo stále je možné připlatit si za 2 GB. Víc než polovina lidí to udělala na Indiegogo, k našemu překvapení, milímu. Takže se to blíží už dnešním telefonu. Tak, přesně, já to hrozně rád připodobňuji vlastně k smartfonům, ten router. A stejně jako smartfony, tak tam máme jako úložiště MMC paměť, která má kapacitu 4 GB. Takže příští verze už bude mít i HDMI. A... No, nevím. No, výkonnostně to ono, skoro je. Jako. Vlastně, Chromebooky, něco podobného. Jako. Právě tam je rozdíl v těch SoC, které jsou dostupné, že buď to jsou jako orientované síťově, což je ten náš, tak. Takže tam jsou konkrétně 3 gigabitové interfejsy, které plně využíváme. Vlastně 2 gigabitové interfejsy jsou připojeny do switch chipu. Switch chip, vlastně celý ten router je plně konfigurovatelný, včetně switche. Ten switch je připojený k těmhletěm portům a jedna extra linka je natažená do WAN portu a je to přepínatelný do SFP slotu, do kterého je možný vložit třeba nějaký optický modul a tak podobně. A druhá kategorie čipů jsou ty multimediální, které mají třeba ty HDMI výstupy, ale už nebývají tak silný v tom síťování. To je stejné. Tam ještě na webu, když jsem to pročítal, tak jedna z těch jako plusů, proč Turis Omnia, tak je rozšířitelnost po nějaký moduly. Teď to vidím ale jako uzavřenou krabičku. Jak je to myšlený a o co se to třeba... Já můžu otevřít. No, tak jo, pojďme na to. Konečně se ukáže síla videa. Tady máme Turis Omnia, náš poslední router.
v celé své kráse, takhle bez deklu. Možná bych popsal, co tam můžeme vevnitř vidět. Jednak jsou to teda dvě USB trojky, dvě Wi-Fi karty, které jsou umístěny v mini PCI Express slotech. Tenhle ten slot je speciální tím, že je v něm, že k němu připojený SIM slot, takže je možný tam vrazit třeba ještě LTE modem a mít ho jako záložní připojení. Pro změnu tenhle ten port je zase možný přepnout do MSATA módu a připnout do něj třeba malý SSD disk. Tohle je procesor, jenom pro zajímavost, úložiště, MMC paměť, RAM čipy, rozšiřující konektor, na kterým je možný podobně jako na Raspberry Pi najít 10 GPIO a I2C, SPI a další takovýhle jako nízkoúrovňovější protokoly. Tohle je prototyp, takže se trochu omlouvám za ty nepřipojený pigtaily. Dál bude ve finální verzi, víme, že tady bude ještě konektor na napájení externích zařízení, bude na něm 5, 12 a 3,3 V. Co mě ještě napadá, co tu můžeme vidět, je UART, ten je důležitý, pokud tomu zařízení budete chtít se připojit nějak jako na nižší úrovni a například upravit nastavení bootloaderu, tak tady je sériová konzole. Baterie slouží pro RTC čip a tím pádem ten stejně jako váš počítač, tak ten router má neustále přesný čas. Tím pádem tam s nás fungují věci jako DNSSEC a tak podobně. Jak vůbec to způsobilo v zahraničí jako rozruch? To už bychom, nebo možná už trošku naťuknu to Indiegogo. Tak možná rovnou k tomu přejdeme, protože hardware jsme probrali, je to moc krásný. Indiegogo, nejvíc routerů půjde do Čech. Jsme milé překvapení, vlastně zájem z Čech jsme čekali velký, ale čekali jsme taky, že jako světový zájem, svět je velký. Mm-hmm. Potom jako ty české objednávky budou převálcovaný. A nestalo se. Do Čech půjde nejvíc routerů, na druhém místě je USA a pak prostě o ten zbytek se nějak USA to jsou ten zbytek těch Čechů. Takže další kampaň může být klidně na startovači. No, uvidíme. A ještě proč zrovna třeba to Indiegogo, proč ne Kickstarter, nebo měli jste nějakou jako rozvahu, jako kdy se vydat? Měli jsme dlouhou rozvahu. Kickstarter je, někteří berou Kickstarter jako takový elitní klub. Kickstarter si hodně vybírá projekty, který vlastně na tom svém webu uveřejní. Vy když si chcete nějaký projekt založit, tak vlastně si ho zaregistrujete a on jde potom jako ke schválení nějakým lidem a pokud se jim nelíbí, nepřijde jim jako dost zajímavý, tak vám ho prostě neuveřejní, nejsou ani povinni sdělit jejich důvody, takže se může stát, že vy na tom spálíte nějaký úsilí, pravděpodobně i finance, protože musíte mít prototyp a oni vám to potom nepřijmou. Toho bychom se možná až tak nebáli, ale nepříjemnější věc je, že pokud chcete mít kampaň na Kickstarteru, tak musíte mít svou firmu v zemi, která je Kickstarterem podporovaná. To je problém. Myslím, že je to Anglie a ještě jedna země z Evropy, ale zapomněl jsem, která. Česká republika to určitě není. No a CZNIC, co by správce české domény, tak úplně koresponduje s tím, aby si zakládal nějakou firmu v cizině. Navíc není možný mít jenom jako firmu, která bude jenom schránkou někde. Je třeba tam mít i zaměstnance, který se vlastně potom jako podepíše pod tu kampaň. Takže pro nás, jako, nebo obecně pro jakoukoliv firmu z Čech, není jednoduchý mít na Kickstarteru kampaň a zůstat v Čechách. Jasně. Takže z toho důvodu Indiegogo, co by druhá největší platforma pro crowdfunding. Mm-hmm. A to je vlastně celé. A co to ještě, prosím tě, znamená udělat takovou kampaň na třeba Indiegogo? Co tam jsou ty prerekvizity, které musíš jako splnit? A je tam nějaká jako platba s tím spojená za tu registraci? Nebo? Jsou s tím spojené nějaké poplatky. Takovou nejtradičnější cestou je mít teda kampaň na Indiegogo a poplatky vybírat skrze PayPal,
což ale v důsledku znamená 5% z každé transakce dát Indiegogo a dalších 5% PayPalu. Mm-hmm. Přibližně, ono se to trošku jako pohybuje. To znamená, Indiegogo si vybírá nebo bere share z toho, co se vybralo, ne za to, že vůbec zveřejní ten projekt. Ono je to tak, asi nejlepší. A ještě ten projekt musí být úspěšný. A vlastně ty si nastavíš nějaký cíl, který chceš dosáhnout. V našem případě ten cíl byl dnešním pohledem viděno celkem nízký, $100,000. A pokud ho nesplníš, tak se vlastně všem zúčastněným vrátí peníze a ty nic neplatíš. Mm-hmm. Ale pokud splníš, pokud dosáhneš toho své cílové částky, tak jednak ti Indiegogo vlastně pošle ty peníze z jejich účtu tobě, ale ponížený už po všechny ty poplatky a tak dále. Mm-hmm. Takže ten PayPal nakonec vy jste šli tou cestou PayPalu, nebo jo, takže je to v podstatě 10% dolů. 10% dolů z toho. A kolik jste nakonec vybrali? Tuším, že teď je to kolem $970,000. Brzo to bude milion, takový hezký číslo. Tak to si musíte ještě nekoupit. Jsem na to koukal před pár dny, takže možná, že už jsme to přelazili. A dokdy to běží, ta kampaň, bo to je neomezená? Teďka, my už jsme vlastně, ta kampaň se dá říct, že už doběhla. Potom, co kampaň doběhne, máte možnost si přepnout do takzvaného in-demand modu, kdy to funguje vlastně jako e-shop. Mm-hmm. A v tomhletom modu jsme teď a zatím jsme se nerozhodli o tom, že bychom ho chtěli ukončovat. Mm-hmm. A příprava takové kampaně na Indiegogo, vy si musíte jako vymyslet nějaké ty levely nebo takové ty rozšíření. Jaké jsou ty pravidla pro udělání takového? Možná nejenom pravidla, ale i co fungovalo, co nefungovalo. Mě by třeba ještě možná zajímalo, jako proč jste se vůbec rozhodli pro tuhle cestu. Tohle je docela velký téma, ale aspoň nějakých pár základních pravidel. Určitě je dobrý připravit si nějaký materiál, který budete uveřejňovat na těch stránkách a mít nějakou grafiku připravenou, zhruba načrtnutý ten průběh té kampaně, jako jak by mohl vypadat, co tam průběžně budete dávat. A možná se dopředu hodně dobře vyspat, protože během té kampaně se moc nevyspíte. A vlastně základem úspěšné kampaně je samozřejmě hlavně mít jako dobrý nápad, který se lidem bude líbit, ale druhou klíčovou částí je být důvěryhodný. A s tímhletím si myslím, že má většina kampaní problém. Být důvěryhodný znamená jednak dostatečně vysvětlit, že prostě na to mám ten projekt dotáhnout, pokud možno, že už jsem prostě nějaká zavedená firma. Mm-hmm. A pokud ty lidi mají nějaký dotazy na tom Indiegogo, jakože jich mají hodně ze začátku, tak co nejrychleji odpovídat. Pokud neznám odpověď na ten dotaz hned, tak aspoň dát vědět, že se tomu člověku věnuji a že mu ho dodám. To bych řekl, že je jako klíčová část celé kampaně. Mm-hmm. A ještě možná jako otázka, proč jste se rozhodli na touhletou formou, protože když to řeknu nic je, jakoby, když to řeknu, takovýhle finance má, když to řeknu, proč jste se rozhodli dělat jako touhletou cestou? Vlastně tím ověřujeme zájem, dá se říct. Jo, takže takhle. Zároveň Indiegogo nebo obecně jakýkoliv crowdfunding, pokud je úspěšný, tak funguje částečně i jako reklama. To rozhodně. Jsou i specializovaný servery, který se zaměřují jenom na to, že každodenně pravděpodobně sjíždí všechny crowdfundingové servery a snaží se zjistit, kdo by mohl mít jako nějaký potenciál dopadnout úspěšně a snaží se potom, jako došlo nám docela hromada dotazů i z těchto serverů. Oni třeba napíšou 3-5 otázek, jenom zodpovědět po mailu a napíšou o tom krátký článeček, zase nějaký lidi skrze to přijdou a tak dál. Abych teda odpověděl na tu otázku, jestli bych se neodběhl někam jinam. Jednak jsme tím chtěli ověřit ten zájem, hlavně. Tak to se povedlo. A i jako reklamní to fungovalo. A ještě stačilo vám v podstatě jenom dát ten projekt na Indiegogo, nebo jste paralelně vedle toho rozjížděli nějakou jako kampaň přes nějaký technický magazíny nebo přes něco? Ne, dá se říct, že vlastně ten zájem byl takový přirozený. Ono to vlastně funguje trochu jako když se jako protrhne hráz, že začne to takovým jako malýma únikama někde vody a prostě pokud už toho té vody proteče dostatek, tak už dojde k tomu, že se ta hra protrhne a už prostě se hrne celá ta masa. Tak takhle podobně to funguje i s těma crowdfundingovýma kampaněma. Mhm. Musíte
nalákat dostatek lidí a přesáhnout tu mez, kdy už to vlastně začne žít vlastním životem a kdy už to spadne. No to už pak má důvěru. Si jenom mete ruce a koukáte na to. Na chvíli, kdy tam člověk vidí jako 1000 backerů a tak, tak už jako není takový problém stát se tím dalším, 1000 prvním, ale stát se prvním, druhým, třetím backerem, to jsou... ty kampaně, vlastně všechny úspěšné kampaně mají podobný průběh. Vlastně když máte dobrý start, když to přiláká hodně lidí a vypadáte jako zajímavě a důvěryhodně, tak je tam nějaká špička na začátku. Uprostřed té kampaně se neděje nic moc a na konci hromada lidí, kteří si říkali, no, nejsem úplně rozhodnutý, tak je možná potom přesvědčí, že ten projekt je úspěšný a že už zbývá 30 minut do konce a začnou nakupovat. Takže ta druhá špička ve finále tak možná byla vyšší ještě než ta na tom začátku. Teď možná teda k cenám a k tomu, za kolik si to bude člověk moct koupit. To nevím, jestli jsme probrali na kameru, mám ten dojem, že ne. Ty jsi říkal, že výrobní cena téhle modré krabičky, že byla nějakých 12 tisíc, to říkám správně, ale to není ta finální prodejní cena, nebo je? Tam se to se bavíme o té modré krabičce a já si mi přinesu jenom z toho důvodu, aby jsme si jako ujasnili, která je která. A tu určitě nebudeme prodávat. Ani nemůžeme. A co se týče tady toho Omnie, tak v současné chvíli je tam, tuším, cena kolem $220. Myslím, že teďka si nejsem úplně jistý. Jasně. A teď ještě to rozhodnutí vyrábět to v Čechách. Proč bylo to čistě jako z vlasteneckých nějakých pudů, anebo jako komunikačně. Cílem tady asi nebylo dosáhnout nějaký super nízký ceny jako díky výrobě třeba v Číně nebo tak, ale... No, dosáhnout super nízký ceny, to si myslím, že je jako jeden z našich hlavních cílů. A myslím si, že vzhledem k tomu, jaký je použitý hardware, tak jsme se dostali na jako velmi pěknou cenu. Myslím, s podobným procesorem dělá Linksys svůj router a je dražší. Druhý důvod, proč jsme v Čechách, je, že jednak teda Čína už není tak výhodná, jak by se mohlo jevit. Nebo cena Číny roste, takže už dávno není jako tak výhodný prostě poslat tam výrobní dokumenty a člověk jako dostane něco super levného. Navíc je tam problém s kvalitou. A druhá strana věci je, že my jako CZNIC máme touhu jako podporovat české firmy, takže jsme vlastně rádi, pokud na tom jako participuje co nejvíc českých firm, který se třeba i díky tomu může zviditelnit a být úspěšný taky, nebo být úspěšnější. Samozřejmě to neznamená, že bychom díky něm dělali nějaké ústupky z toho, kolik za jakou cenu ty jednotlivé komponenty máme. Jak jsem říkal, jako snažíme se to udělat co nejlevnější to jde. Tak nevím, jestli to ještě zaznělo, že vy těch si říkal 10 tisíc, že jich teďko budete mít, těch zařízení? 8 tisíc. 8 tisíc. To už jsou dobrý počty. A je to docela zajímavé to povídání o té Číně, protože vlastně k podobnému rozhodnutí došli v Energomonitoru, tam původně jako vyráběli v Číně a taky přesunuli výrobu do Čech z hlediska jako kvality, komunikace, vyplatilo se jim to. Víme o více takovýchhle firmách, vlastně ty historky jsou dost podobné. Že... Tak ono se stačí podívat na Deal Extreme, doby, kdy to tam stálo jako pár korun, to už prostě je dávno pryč a dneska už to stojí v podstatě skoro stejně, jako když to koupí v Čechách. Jako, že. Možná o DPH dražší, jinak už to stojí skoro stejně. Jo, přemýšlím ještě něco. Jo, já mám ještě dotázek ohledně analýzy těch dat. Teď teda skáčem do hardwareu k těm datům, protože já jsem softwarář, tak mě zajímá hlavně tohle. A kolik toho k vám přiteče jako datově a potom jak to vlastně analyzujete? Jestli tam máte nějaké jako statistiky, které jako dělají algoritmy a vysápávají z toho ty zajímavé data? Ku podivu, to není nic komplikovaného. Dat k nám přiteče, jestli hodně to nechám na tvojem posouzení, ale máme ve smlouvě, že uživatel nám může poslat až 300 MB za měsíc. Takže to znamená, jeden router 300 MB měsíčně, máme 2000 routerů. Takže to je 2 giga denně? 20 giga? Já bez kalkulečky jsem marný, hoši. Tak něco takovýho, i 2 giga, i 20 giga. To je to. A
a ta analýza teda z toho, to jsou v podstatě a asi jenom textové vlogy. Tohle to všechno, jednak teda možná co zachytáváme. Zachytáváme hromadu informací, nejdeme teda dál, než je hlavička paketu. V poslední smlouvě jsme to teda aktualizovali, že čteme ještě SNI, aby jsme věděli, s jakým konkrétně serverem se bavíš, aby jsme neměli jenom je potřeba, adresu, no, za kterou může být jako hromada webů. Takže tohle to obecně. Dál monitorujem, pokud někdo se snaží bavit s nějakým zavřeným portem na tom routeru a zařízne ho firewall, tak tohle logujeme. Zároveň pokud někdo z lanové strany se snaží kontaktovat buď to neexistující server, nebo prostě z nějakého důvodu je to spojení neúspěšný, taky zalogujeme. Zkoušíme pingat různé důležité služby a porovnávat ty pingy mezi sebou. Od důležitých služeb se taky pravidelně ptáme na jejich certifikáty, zase porovnáváme. DNS dotazy zkoušíme, jestli dostáváme stejnou IP adresu. A snad jsem na nic nezapomněl. A tohle to všechno nám proudí do Postgresí databáze. Je to takhle jednoduchý. A nad tím máme hromadu skriptů, kteří dělají různý pohledy do těch databází a krmí tím zase další nástroje a CIRTu a tak podobně. Jak dneska máte velkou tu databázi? Přiznám se, že nevím. Promazáváte ji jako třeba? Totiž, nebo jako... Tak, to je důležité asi říct. My ty data vážeme po 10 dnech. Mm-hmm. Takže myslím si, že ty se mě předtím i ptal, jestli je tam nějaký jako problém. No, že by ty data, co pošleš... pochopil správně, tak vlastně vy takový ten legální provoz vůbec v podstatě nelogujete, neposíláte si. To znamená, jakoby to, že si, dejme tomu, stahuje člověk něco z Vlošto nebo takovýhle věci, to tam v podstatě vy propouštíte a pro vás to není výjimka, tudíž ani tohle z toho se v těch logách, který nakonec odcházejí k vám, neprojeví. Tam jsou vlastně ty výjimeční události. No a navíc po těch 10 dnech mažeme, takže vlastně i kdyby se nás někdo ptal, že prostě ho zajímáte a někdy by tomu nějaký úřad a že by chtěl vědět, s kým si povídáte, tak nejsem právník, ale předpokládám, že vzhledem k tomuhle tomu, tak bychom nebyli schopní. Jenom 10 dní. Jednak bychom ani nechtěli ty data dávat. Snažíme se ty uživatele naše bránit a po 10 dnech už ty data nemáme. No? Mě asi už žádná otázka další nenapadá. Taky myslím, že jsme to probrali. Určitě uvidíme, jak to bude probíhat a třeba se někdy potkáme znova a uvidíme za 2 roky, až prodáte 1 milion kusů. To by bylo tak krásný. Takže díky, že jsi přišel a ahoj. Taky děkuji. Já jsem Martin. A chtěli bychom vás ještě jednou vám poděkovat za to, že jste sledovali tento díl a chtěli bychom vás požádat opět o zpětnou vazbu a případně o tipy o tom, co by vás zajímalo, aby jsme tady probrali a povídali si. Takže díky a ahoj. Ahoj.